Dobrý den, vážení diváci, vážení sledující, vítám vás u dalšího našeho pořadu Na kafíčko. Dneska přijela pozvání moje kolegyně paní Jindřiška Kouřilová. Je to vedoucí domova se zvláštním režimem. Jindřiško, zdravím tě. Já tebe taky. Jak se dneska máš? Dobře, sluníčko svítí. Jo, výborně. Paní Kouřilová je tu proto, aby nám představila svoji službu. Takže mohla bys nám říct, kde třeba tady v organizaci se nachází domov se zvláštním režimem, jakou má kapacitu, kolik má uživatelů? Jo. Tak domov se zvláštním režimem je vlastně tady vybudovaný od roku 2014. Mm-hmm. Nacházíme se teď momentálně teda na hlavní budově. Mm-hmm. Kapacitu máme 36 uživatelů, mm-hmm. z toho je 6 mužů. A... Dobře. Zbytek tvoří ženy. A jo, zbytek tvoří ženy a... A pokoje jsou čistě pokoje ženské jsou, ano, a čistě mužské. Jo. Je to domov se zvláštním režimem. V čem je ta péče jiná? Protože ne všichni vědí, co to znamená domov se zvláštním režimem. Není to klasický domov pro seniory. Tak třeba jaká je cílová skupina této služby? A to vlastně i potom všechno vysvětlí. Jo, tak u nás vlastně jsme zaměřeni na Alzheimerovu chorobu a stařeckou demenci a jsou tam teda ženy i muži vlastně s touhle nemocí a je to specificky v tím, že je tam neustálý dohled vlastně personálu, je tam posílený personál a jsou tam i jiný pravidla, jak se říká, v ošetřování a bohužel teda i v té volnosti těch uživatelů. Určitě. Ještě tím, že ta služba je určená pro tuto cílovou skupinu, je i třeba to prostředí nebo ten přístup jiný, nejenom v těch ošetřovatelských věcech, co se týká přímé péče, jako by to prostředí jako takové, je to řekla bys třeba víc jako rodinné, víc takové? Tak to určitě. To určitě to musí být i, protože ti seniori se tam hlavně musí cítit jako doma. Mm-hmm. Mají i zvláštní, jak když označení, co se týká vlastně chodu třeba na záchod nebo do koupelny, protože bohužel víme všichni, co obnáší Alzheimerova choroba a seniori jsou neustále zmatení, takže personál je buď to dovede, anebo jim ukáže, Cestu, kudy se mají dostat vlastně na toaletu. Máme i označený vlastně pokoje. Na těch pokojích je dokonce jejich fotografie, kterou si pamatují zatím. Pokud by už tuhle fotografii si nepamatovali, tak tam bude pořízený jiný obrázek, nebo co jim vlastně utkví v paměti. Mají úžka, vlastně nástěnky, na kterých je vypracovaný biografický list, ne u všech samozřejmě, ale u těch seniorů, kteří to potřebují. A je tam iniciální dotek, protože ne každá uživatelka už vám řekne, co jí dělá dobře, co jí dobře nedělá. V tomto bych strašně chtěla teda poděkovat některým rodinám, kteří s náma spolupracují, co se týká biografické péče. A řeknou nám o těch seniorech víc. Není to žádný vyzvídání, ale je to důležitý pro naši práci. Pro hlavně pro ty pečovatelky, který ví, když ta paní už jim nedokáže říct, co by si teď přála nebo na co by měla chuť, tak vlastně ta pečovatelka ví, jak jí pomoct, jak ji vzít ven, jak ji přivolat třeba vůní. Co měla ráda, jestli měla ráda kafe, nebo měla ráda víno. Určitě, ta biografie v této péči je určitě důležitá. To znamená jistě, že si mohou i donést své osobní věci samozřejmě z domu, od, dejme tomu, může být třeba i povlečení. Ano, všechno. Ano, tohle nám teďka, začali jsme to dělat minulý rok, nebyli jsme tady s tím nějak seznámeni, nebo možná nám to uniklo, ale neustále se posunujeme dopředu. Určitě. A strašně moc pomáhá seniorkám, který jdou k nám, buď to z domova, nebo z nějaké služby jiné, tak jim strašně moc pomůže, jejich osobní když věci. Tam mají třeba svoje povlečení, na které byli zvyklí, nebo byla rodina ochotná, že dovezla i obrazy z domu. A paní jsme vyzdobili vlastně ten pokoj, část toho pokoje jsme vyzdobili
jejíma předmětama, který měla doma, vlastně na nočním stolečku nebo obraz. Takže šla do známého prostředí, nešla úplně do cizího. Jasně, určitě. Myslím si, že toto jsou i důležité informace pro budoucí zájemce o naši službu, respektive rodiny našich zájemců, aby věděli, co sebou nebo jak se zařídit. Tím, že je tam takový zvýšený ošetřovatelský režim, předpokládám, že většinu informací se uživatelé dozví od personálu. No. Že si je sami úplně nedokážou vyhledat nebo přečíst, dejme tomu. Tak... Přečíst, ano. To, jako, to jo. Samozřejmě, pokud ještě dobře jo, vidí. Ale nebo... na každém oddělení jsou rozvěšeny nástěnky. Veškerá informovanost je na těch nástěnkách. Ale nejdůležitější informace se teda dozví od personálu. To... Takže jaký mají přístup ke službám uživatelé? Mají přístup určitě ke kadeřnici, k pedikérce? Určitě, určitě. Jak často tady ty fakultativní služby probíhají? Pedikérka je po dohodě. Takže individuálně, ano, pokud je individuálně to potřeba. A pokud... Já si myslím, že s kadeřnicí to je asi podobně, jo, že? Jo, určitě ano. Takže všechno buď sem je... dojede kadeřnice, anebo seniorky chodí, navštěvují kadeřnici tady ano, v místě. V místě. A dokonce jeden uživatel si přál jezdit tam, kde byl zvyklej, takže se vlastně se vozí, jezdil, ano, jo, vozí tam. S personálem, teda s doprovodem. Ale musí odjet tam, kde si to přál. Dobře. Co se týká stravy, jsou na domově se zvláštním režimem nějaké jiné nároky na stravu, na přípravu určitě stravy? Ano, určitě ano. To je u nás hodně specifická oblast. Senioři neznají ty nový jídla, neznají nový, dám příklad, jenom těstoviny. Jo, takže se s jim snažíme zachovat... vlastně ty kolínka, na které byli zvyklí dřív, na obyčejné nudle, na které byli zvyklí dřív a po dohodě teda tady se stravovací jednotkou, ne jednotkou, ale... Paní provozní nebo vedoucí stravovacího, úseku, tak po dohodě vlastně nám vychází tady v tomhle stříc. I co se týká, když třeba seniorka nechce na večeři nebo nedokáže... posoudit, že by zvládla chleba třeba se sýrem, tak i personál má možnost udělat třeba ovesnou kaši, nebo banánovou kaši, nebo tomhle. Je navýšená vlastně stravovací jednotka na zvláštním režimu. Takže ty možnosti jsou poměrně velké a dá se všechno přizpůsobit přáním, potřebám individuálně. Já třeba vím, že ve volném čase seniorky pečou, vaří, škvaří, všechno možné. To je všechno baví, protože to byli zvyklí dělat. Takže si můžou připravit i to, co mají rádi, na co byli zvyklí, upéct nějakou buchtičku a podobně. Co se týká volného času, tak jak tráví volný čas? Naše seniorky, jak říkala, tak nejlíp teda, nebo nejvíc je baví to pečení, vaření. Momentálně tráví teda nejvíc času venku, protože je krásně, takže škoda toho nevyužít. Ale navštěvují tkaní, ano. Chodí do keramiky. Ano. A záleží, kdo na co má chuť, náladu. Já vím, že to je hodně individuální, každý den je to jinak, samozřejmě. Ráno seniorka je natěšená, že půjde do keramiky a potom bohužel třeba během dopoledne se něco stane. Ano. A nepůjde vám nikam. Určitě, rozumím tomu. Vím, že jezdí i na výlety, že ty možnosti tady jsou, kdo má zájem. I individuálně, takže to je hrozně fajn. Nejraději chodí na procházku k rybníku, kde jsou labutě, kde si můžou posedět a dívat se teda na ten rybník, to je tak nejvíc. Dokud jsme tady měli ještě hospodářství, tak vím, že často navštěvovali hospodářství. Tady to hospodářství. Protože byli zvyklí vlastně ze svého dřívějšího života, že krmili slepice, poklízeli králíky, měli někdo i koze. Takže tohle je strašně bavilo. Bohužel to tady už teď není, ale tak máme tady aspoň ten rybník s těma labutíma. Já věřím, že v budoucnu pan provozní něco vymyslí, nějakou alternativu náhradní, protože to bylo hrozně fajn pro všechny uživatele. To vím. Já jsem teď ztratila úplně notu, ale to nevadí, to zachráníme. Týkalo se to ještě aktivizačních činností. Ano, reminiscence. Výborná věc pro seniorky se zvláštním režimem, protože oni se opravdu vrací do určité doby. A tak jsme jim tady
vlastně za pomoci dotace na remiscenci, tak jsme jim tady vytvořili reminiscenční koutek, kde seniorky tráví čas. Teďka nám to hodně pomohlo, i co se týkalo vlastně covidu, kdy jsme byli uzavřeni a nebo nemohli navštěvovat vlastně na pokojích. Vlastně rodiny příslušníci nemohli být vpuštěni na pokoj za uživatelkou, tak využívali tady ty koutky reminiscenční. Já bych našim divákům trošku přiblížila, co to je reminiscence nebo reminiscenční terapie. Vlastně takové řízené vzpomínání na období různá svého života. Používají se k tomu buď to osobní předměty, fotografie, knihy, věci běžné denní potřeby, a nebo ty dobové, to, co bylo v těch letech vlastně zvykem, ať nemuselo to být osobní předmět. A je to taková jako příjemné posezení, kdy vlastně zaktivujete ty svoje vzpomínky. Takže určitě to ano, no. Hodně nám opravdu pomáhá ta biografie, ta reminiscence. Opravdu tohle je strašně důležitý. Ten, kdo třeba nepracuje v tomhle oboru, tak si to možná nedokáže ani tak představit jak uvědomit. To tady senior je to opravdu důležitá věc. Ještě se zeptám na zdravotní péči. Jakým způsobem zprostředkováváme vlastně uživatelům zdravotní péči? Seniorky mají možnost navštěvovat lékaře tady, ale pokud nechtějí, když už při nástupu vlastně se to řeší, tak se jim zachová jejich lékař, na kterého byli zvyklí, ke kterému mají tu důvěru. Takže je to hlavně vypracované na té důvěře. Dobře. A za ty roky vlastně pracuješ tady už nějakou dobu? Pracuji tady už 12 let. 12 let. Jak bys porovnala ten vývoj? Je to znatelné určitě z letvého názoru nebo pohledu? Že jdeme dopředu. Bohužel nás teď zabrzil teda ten covid, ale určitě jdeme dopředu. Získáváme spoustu informací i z praxe. To je to asi nejdůležitější. Jo, můžeme mít načtených spoustu knih, ale praxe je důležitá, ano. I chybami se člověk učí a je to tak, jak v běžném životě, že i v té práci, v tom zaměstnání asi ta praxe je nejdůležitější. Já si taky myslím, že ta péče určitě se neustále jdeme dopředu, posouvá. Protože já bych teda chtěla diváky oslovit tím, že se staví nová budova zvláštního režimu, takže naše kapacita bude navýšená, protože máme hodně žádostí, který bohužel nedokáže uspokojit. Takže určitě jdeme dopředu. Určitě jdeme dopředu. Dobře. Jindřiško, já ti moc děkuju za tvůj čas dneska. Myslím, že jsi to zvládla úplně skvěle přes počáteční obavy. Bylo to super. Co plánuješ na léto, ještě nám řekni. Co plánuju na léto? No, tak určitě nějakou krásnou dovolenou. Určitě nějaký výlet někde s rodinou. A co mě teda momentálně nejvíc naplňuje, tak je můj vnuk. No, to je hezké. Dobře, tak já ti přeju, co ti daří, ať si odpočínej zaslouženě na nějaké letní dovolené. S vámi se rozloučíme, přejeme vám krásné letní dny a zase příště na viděnou. Mějte se hezky. Naschledanou.